Pojď sem! Buď ticho, potichu. Potichu, musíš, potichu, zkus se stišit. Ty vole, fuj. Hele, buď v klidu, já něco vymyslím. Já ti pomůžu. Jo? Jo. Nesmí Ty se. vážně vymyslíš, jo? Já bych se ti... Hej, promiň, že ti svítím do očí, jo? Moje máma je ve vaně. Ve vaně? Jo, ve vaně. V koupelně. Tak čekej, já tam dojdu. No ti tam dělej, než... Jo, tak počkej. Já budu brečet. Neblí, dívej se na mě, dívej se mi do očí. Ne, nevidím. Já nevidím, já bych se ti ani nedivil. Ne, to neříkej. No, proč ne? Myslíš si, že... Já nechci být mrtvej. Já chci žít a taky vidět na jedno oko trošku. Ale to bych musel něco taky udělat, jako proto. Tak už mi pomož, ne, sakra. Jsem nějaký zakomplexovaný. Bojím se tě a víš, nechám tě tady. Dojdu za tou mámou. Ne, prvně mi pomož. Nemůžu. Sar na tu mámu. Buď tichá.